Okay, let's go. Jo, za 16 minut. Jo, takže takhle asi na teďka vypadá naše bydlení v autě, protože nám ještě nedali hotelový pokoj. A teďka jsme byli na pláži, bylo to mega hezký a půjdeme na oběd. Jo, bude mega super, mega dobrý vlny. Jichu, po několikáté za den jdeme na pláž. Začalo totálně hřmět, takže teďka jdeme do hotelu. Okay. Co? Vyběhli jsme si celý schody, aby jsme to se mohli seběhnout, protože nemáme klíče, takže nemáme klíče. Jsme tady na promenádě. Výhled z našeho hotelu prostě takdy v 11. Ve 11:45 výhled z našeho hotelu. Nese se to úplně úžasně, je to strašně těžký. Jo, teď to prostě tahnem přes to debilně si to tahne. Reálně bydlíme úplně tady nahoře, v tom nejvyšším patře. Čau, Racku. Zdrhá. Teď se jdeme jen tak random projít po Itálii. Jdeme se podívat na nějakou nejvyšší budovu Itálie. Jo, Itálie. Itálie, jasný. Česenátika. Jo, jsme jinak v Česenátiku, to jsme ještě neříkali. Že my jsme mega rádi, že máme paddleboard. My jsme nechtěli být naštvaný tolik, jak to vypadalo. Takže my jsme samozřejmě rádi, že máme paddleboard. A že jsme spolu v Itálii, jo. Jo, ale mega moc. Prostě jsme byli mega naštvaný, protože nám bylo vedro. Bylo to strašně těžké. Teďka jsme v tom kanálu v Česenátiku. Tady Monečka studuje, kudy máme jít domů, protože já tvrdím, že tudy a ona že tudy, takže super a v toho prší, ale to nevadí. Můžem si ťuknout. Sorry. Praví Češi na snídani se prostě poznají. Jo, prostě zásoba. Normální cesta k moři. Jako tady tak ležíme a přemýšlíme, že tam jsou 2 červené vlajky. Chat GPT říká, že je přísný zákaz koupání, ale jakoby lidi se normálně koupou, vůbec tam nejde vidět, že se koupou, ale jako... Tady v tom kanálu. Zase v tom kanálu. U kanálu. Je to hezčí možná tady a je to fakt hezký. Jo, teď jsme dojeli k tomu kanálu. Jsme tady teďka u nějakých stánků, je to mega
mega hezký. Jo, a ještě na to, že máme asi nějaký všechny něco, protože máme obou blbě Já myslím, že tady se budou bolí nás hlava a modlá se nám hlava a super, nevadí, tak to už jsme obě dvě byly na dobrý rodiče. my se budou někdy seknout. Ale to tady je hezký. Takže dneska jsme tady zase na pláži, logicky, jo. Ale včera jsme byli se tady zeptat tady nějakého týpka, který se s náma zahraje volejbal a jeho sestřenice. Jo. Teď jsme chvilku hráli beach, pak jsme šli do moře a pak jsme jen tak random si pinkali v moři, potom jsme plavali v moři, od toho jsme kecali, pak jsme ještě třeba 3/4 hodiny kecali na lehátkách. Ale pak jsme byli tady jako se podívat zase v tom čase na tyku, v tom kanálu. S rodičema. Včera jsme teda vlog netočili, protože jsme byli prostě na promenádě a byl tam s náma kámoš, takže to bylo takový divný tam mít tyčku a být jako točit. Ale stavili jsme odpoledne hrad, který jsem tam teďka dala. Což ani moc nebyl hrad, to byla taková hromada toho. Jsme to šli říct tomu týpkovi, co jsme si mysleli, že tady uhrabává ty pláže, že to je jako překvapení pro něj nebo dárek. Jo, šli jsme mu to ukázat, jak mu to líbilo, hnutil to 10 z 10. No a potom, že byl jakože to je hrad. Takže, ale byl šťastný. Jo, byl úplně. Pak jsme se dozvěděli, že to vlastně uhrabává jeho kolega a ne on, ale proč ne, že no? Tady takhle sedíme na pláži, ještě Sprcha funkční, hlavice sice nedrží, ale to jen proto, abyste zažili ten pravý vodní freestyle zážitek. Nikdy nevíte, odkud voda poteče, ani jestli poteče. Dneska jsme hráli prostě volejbal na pláži a oni si chtěli s náma zahrát nějaký Francouzi, tak ti byli mega v pohodě. Tak jsme s nimi hráli, vůbec jsme jim nerozuměli, jo. Jo, bylo to mega funny, my jsme na ně prostě mluvili česky. Jo, a oni na nás francouzsky. Jo, takže a něco anglicky, takže to bylo prostě mix 3 řečí. No možná ještě italština na půl, nevím. No, italština trošku. Takže, ale dobrý, bylo to super, ale pak sama chtěla hrát ještě nějaký, nevím, co to bylo za týpka, ale už nebyl takový sympatiák. Takže docela dost. Takže jsme si to pak nějak prostě ho, nevím, zbavili. Prostě do moře. Ale bylo to dneska super. Byli jsme zase s tím Oskarem, s tím kámošem. Jo. Bylo to super. Zrekapitulovat všechno, co se ještě stalo, protože jsme to nějak zapomněli zdokumentovat a nemáme z toho žádný videa, ale prostě jsme s kámošem tady prostě postavili úplně obrovskou hroudu a jo a potom nám prostě donutili rozbořit, to je tak v zkratce všechno. No, naběhl se prostě nějaký týpek na nás, ať to okamžitě jako zboříme. Běhal kolem toho nějaký kido a že la pyramid, takže to město někteří aj fotili, takže jsme slavní teďkom tady. Boris nám přinesl lopatu, ať to prostě zboříme. Protože my jsme dělali, že neumíme jako italsky. Jo, my jsme na něčem měli jak na dementa, že prostě co? Tak teda jako přišla nějaká Borina, tak nám řekla, ať to anglicky, no to jsme tak dělali, že neumíme. Ale nakonec prostě nějak nám to vysvětlili, no, takže jsme to museli zbořit. Pomohl nám nějaký pan. Takže super. Takže naše rovnátková parta, tyjo, docela tady jako otravuje lidi z pláže, no.
Ještě jsme na pláži udělali tuhle mořskou panu. Jo, a za 2 hodiny už byla úplně rozšlapaná, takže chudák umřela ve věku 2 hodin. Poslední večer tady. Vlogísek. Asi jeden z posledních vlogů. Jeden z posledních vlogů Z tady. Itálie. Jo. Ale, Jo. nebo už ne jako, no jo, Je nám to líto, zase příště. Až tady budeme mít tu až chatu. někdo zase jako se dosedne nás někam třeba vzít, že? Až tady zase budeme mít tu chatu. Ne zase, jako až tady budeme mít tu chatu. No, že No. se dali kolu, jo. No, takže trošku. Co tam Michali do ty koly. No ale, takže jsme se rozloučili s Oskarem dneska, řekli jsme ahoj Nikolasovi, on to asi pochopil, takže ho jako zdravíme, ale my jsme se s ním jako loučili. Jo, to bylo velice strašné. To bylo srdcerivné, No, tak on jsme to se- zvládne, on bude mít už klid od nás. No, jsme se rozloučili s Oskarem. to dnes zvládne bez nás No. určitě. My taky To, ne. my taky ne, no to byl takový jediný asi člověk, který se s náma bavil, takže Skoro nic ne. Ale ne, ono to už fakt, jenom to líto. jo, takže ho pozveme na naše chatu budoucí v Itálii a prostě se ještě někdo určitě uvidíme, takže tak. Takže tak. A teďka jdeme přes Dolomity, je to tady mega krásný. Pinterest, Pinteroidní. Mega Pinteroidní. A jo, je to fakt pěkný. Je to fakt mega hezký. Bakre. Dobrý, tak jo, vlogísek. Jdeme kontrolou tady na ne.